Ahoj, v dnešním videu se budeme věnovat líčení pod brýle a nebudeme se ani věnovat tomu, jak se, nebo budeme se věnovat tomu, jak se líčit pod ty brýle, ale určitě to nebude, že bych vám tady ukazovala konkrétně, nebo že bych se sama líčila, to určitě ne. Spíš vám řeknu takový klasický rady a tipy a triky a tak dále, jakým způsobem se vlastně pod ty brýle líčit. V první řadě bych chtěla říct, že dneska brýle už nejsou jenom takový ten klasický, že jo, přežitek, kdy prostě všichni měli, nebo mnoho žen mělo ten problém, že se prostě styděli a cítili se v brýlích hrozně a tak dále. Dneska si myslím, že jsou na trhu opravdu nádherný prostě brýličky, který si člověk může koupit, krásný, designový, a nemyslím jenom jako drahý, nemyslím od nějakých návrhářů, ale prostě brýle, které jsou nějakým způsobem zajímavý. Samozřejmě pokud máte hodně dioptrií třeba jako já, tak pak máte a ještě astigmatismus, což mám taky, tak máte pak veliký problém v tom, že jakýkoliv brýle jsou samozřejmě velice drahý, protože já musím mít veškerý skla zužovaný a tím pádem, nebo stenčovaný, takhle se to říká, stenčovaný, a díky tomu bohužel ta cena je opravdu docela jako gigantická, takže prostě není to o tom, že by jako sice mám teda nějaký brýle, ale tyhle ty jsou čistě prostě jenom jako módní doplněk, že to asi vidíte, že to nejsou úplně jako běžný brýle, to vám je ukážu teda ještě zblízka, jestli chcete, ale nejsou to takový ty klasický brýle, že jo, který já třeba mám. Mám několika tady, dřív jsem měla taky osobně velký problém s brýlema, protože jsem měla pocit, že prostě jako se v nich necítím, že v nich nevypadám dobře a že mi nesluší, přitom si myslím, že jsem relativně typ na brýle, ale styděla jsem se. Pak jsem to jako překonala a koupila jsem si různý, prostě červený, zelený a bílý, a zjistila jsem, že jsou fakt pěkný a že mi sluší ty brýle, jo. Každý mu sluší jiný brýl a zase který brýle komu sluší, to je úplně na jiný video a dneska to tady určitě probírat nebudeme. Každopádně jsem jenom chtěla říct, že já jsem sama s tím měla problém, nosila jsem je pak relativně jako nějakou dobu ty brýle, ale zase jsem se vrátila k čučkám, což jste si asi všimli téměř na každém videu, nebo ne téměř na každém videu, kromě tohohle. A je to z toho důvodu, že musím říct, že mě docela zblíjí, jako hodně bolí hlava. A já na tu bolest hlavy docela dost jako trpím. A už teď, když prostě mám lehký jako obroučky a nemám je dlouho, tak už prostě cítím, že mě bolí hlava, což je teda neúplně příjemný. Tak každopádně vrhneme se na to, co tady, o čem jsme se chtěli bavit, abych tady se zase nevykecávala půl hodiny. Tak já začnu asi teda s tím, co mám já, to znamená mínusový dioptrie, vidím špatně na dálku a vlastně ty skla jakoby opticky trošku jako zmenšujou ty oči. Říká se tomu, teď doufám, že to vás úplně nespletu, krátkozrakost, jestli to říkám správně, jo? To znamená mínusový dioptrie. Já mám těch dioptrií docela poměrně hodně, bohužel, a díky tomu prostě přece jenom pod ty brýle je potřeba se líčit jinak. Co vám vřele doporučuji pod brýle, pokud teda jste taky krátkozraké, tudíž prostě máte pod těmi brýlem, pod tím sklem vlastně ty oči trošku zmenšený. Vřele doporučuju bílý stín, nejlépe perleťový stín, samozřejmě záleží vždycky na věku, jo. Pokud člověku je 60-70, má ty oči samozřejmě už třeba jakoby hodně vrásčité, tak potom je malinko potřeba jako ubrat a vyřešit to trošku jinak. Každopádně do vnitřního koutku oka bych doporučila tu bílou perleť téměř vždy. Doporučila bych rozhodně i vlastně sem pod obočí tu bílou perlet, protože krásně to oko projasníte. Když dáte tu bílou vlastně i pod oko, jako mám teď momentálně já, nebo do vnitřního koutka, můžete použít samozřejmě i na celé oko, tak to oko krásně projasníte a těm brýlím, jakoby v těch brýlích to oko trošku opticky, jakoby, jo, vidíte to asi, že jo, zhruba, to oko jakoby uděláte větší. Já sice mám linky zase, že jo, jak asi vidíte často v mých videích, já prostě linky miluju, je to takový pro mě jakoby rychlý líčení a cítím se v něm dobře, samozřejmě nosím mnoho typů jiných líčení, jo, ale musím říct, že na některé videa záměrně třeba volím ty linky, protože mnoho líčení, které já nosím, ať už to jsou různý třeba tmavý oči, smouky a se podobně, tak bohužel to video strašně zkresluje. A v reálu to líčení vypadá nádherně, ale v tom umělém osvětlení to líčení nevypadá hezky. A pak to očičko mám takový úplně malinký, jak nějaký prasátko, a to pak jako nemám ráda. Jo. Takže třeba i z toho důvodu nosím relativně na videa hodně linky.
Takže linky jsou velice vhodný, ale jenom ty horní, to znamená tak, jak je mám. Já obzvlášť pokud tu linku tady vlastně vzadu trošku jakoby protáhnete nahoru, protože tím uděláte to, že opticky to víčko vytáhnete nahoru, to znamená jakoby zvětšíte pohled, rozsvítíte ho a vytáhnete, jak jsem říkala, to oko nahoru. Co je určitě potřeba, je mít prostě dobře udělaný obočí, to znamená dobře nalíčený. Sice teď vidíte, že mě ty brýle, že jo, sice no tak sedíme relativně, prostě jsou to brýle asi za 200, jo, od někaď. A ne z New Yorku nebo odkud, takže samozřejmě, že teď se tady nebavíme o tom, jak přesně dokonale mi sedí brýle, ale to obočí je skutečně hodně důležitý, protože to obočí by mělo nějakým způsobem korespondovat s těmi brýlemi. Takže dokonale upravené obočí, ať už svoje vlastní vytrhaný nebo prostě mírně dolíčený, aby to oko se hezky zarámovalo, protože vlastně rámuje i ta brýlová obruba je vlastně to obočí. Tak dál bych řekla, že pro tu krátkozrakost je hodně důležitý nepoužívat tmavé stíny. Pokud použijete tmavý stín, tak rozhodně pouze do vnějšího koutku a hodně s ním šetřete. Já ale doporučuji, obzvlášť pokud máte celoobrubové brýle, jako mám teď já. Jo? Já mám třeba svoje brýle, mám pouze horní obroučky a tu dolní vlastně nemám. Kde si můžu malinko jakoby dovolit víc, ale vy pokud máte vlastně celoobrubové brýle, tak ty vám trošku ještě to oko zmenší. Samozřejmě já mám teď relativně velké obroučky, jak vidíte, jo? Takže tady třeba ještě to jde. Každopádně i tak v momentě, kdy já zarámuju to oko, úplně nejhůř je zarámovat celý oko, to znamená obmalovat celý oko jakoukoliv tmavší barvou, nejhorší úplně černou, to je úplně tragický, ale jakoukoliv tmavou barvou, anebo i když to oko orámujete třeba jenom z půlky, jako se líčí klasický, že jo, líčení do Včka, jakoby chcete třeba i dokouřovat nebo do nějakého určitě velice nevhodný pro ty oči, protože se vám velice zmenší. To znamená, rekapitulace, doporučuji světlý tóny, hlavně tóny, které vám trošičku to světlo jakoby víc nabudí, jo? To znamená perleťový stíny, bílý, světle růžový, stříbrný, světlonce žlutý, prostě takový ty stíny, které vám to oko rozáří. To je teda věc číslo jedna. Za druhý doporučuji stíny nějakých třeba středních tónů, ale zase pouze do vnějších koutků, jo? Nikoliv do toho vnitřního koutku, protože tam zase by se to oko zmenšilo. Nikdy se nedávajte tušku na vnitřní linku oka, protože tam, když jí dáte černou, tak se to oko opravdu diametrálně zmenší asi tak o polovinu. Ale co dávejte, je linka bílá do oka, nebo třeba nějaká tělová, ale v tomhle případě spíš bych doporučila i tu linku bílou, protože vám zase krásně to oko prostě opticky zvětší. Tak další možností je pochopitelně, pokud nepoužijete linky dolů, což já teda nemám, jak sami vidíte, že mám pouze řasenku, s tou řasenkou trošku šetřete na ty dolní řasy, jo? Snažte se opravdu hlavně ty řasy líčit nahoře, dělat takový jakoby i bohatší ty řasy, opravdu se toho nebojte a klidně dejte i malinko jakoby vrstvičku té řasenky, než nějakou maličkou vrstvu, protože ta vůbec pod těma brýlema nebude vidět. Tak, dál samozřejmě můžete přivést pozornost mírně jakoby větší narty, jo, říkám, já teď mám samozřejmě takový jako prostě, no designový ne, ale prostě je to takový jenom jako designový kousek, že jo, brýle barevný, vidíte, že jsou uvnitř růžový, jsou velice výrazný. Pokud máte ale brýle jednoduchý třeba, tak můžete zvolit spíš důraz narty, zvolit nějakou výraznější rtěnku a ty oči vlastně nechat takový jako opravdu jemnější, světlej stín, řasinka a něco takového opravdu velice jemného. Tvářenka samozřejmě velmi důležitá, opět krásně jakoby doladíte obličeje a co vřela navíc doporučuji je 100% rozjasňováč, který vlastně, když si dáte sem takhle na tu tvář, tak vám krásně zase opticky jakoby rozáří to okolí kolem těch brýlí, jo? Takže zase malinko odvede pozornost, což ne, že by bylo vždycky žádoucí. Nejde o to, abyste nebyli vidět v těch brýlích, pochopitelně máte třeba nádherný brýle a jste vidět. Ale vy si krásně vymodulujete vlastně lícní kost a tím pohledem jakoby házíte světlo, nebo spíš světlo vám svítí na tu tvář, takže se opticky krásně jakoby rozáříte, rozsvítíte a můžete to vlastně propojit i s tím obloukem pod obočím. Takže, tak zhruba by vypadalo líčení vlastně pro krátkozraké. Pak to mám samozřejmě dalekozrakost, což je teda jsou dioptrie plus a to jsou brýle, které zase naopak hodně zvětšují.
Tam musíte být hodně opatrné. Samozřejmě je to výhoda pro ty, kteří mají extrémně malé oči, protože se vám jakoby opticky trošku zvýší. Ale zase pozor, pokud ty oči máte normální, tak musíte dávat velký pozor na to, jak se líčíte, protože tam je to vlastně úplně přesný opak. To znamená, v momentě, kdy vymete bílý perleťový stíny a teď dáte jenom řasenko, teď prostě kolem dokola to všude uděláte bílý, tak to oko se vám skutečně asi zdvojnásobí. Takže tam můžete zase malinko jako se rozšoupnout v těch stínech a dát klidně i stín tmavší kolem oka a můžete se klidně dovolit i to oko třeba orámovat nebo ho udělat tmavší. A pokud máte opravdu extrémně třeba jakoby silný dioptrie a ty brýle vám skutečně velice hodně jakoby to oko zvětší, tak naopak vřele doporučuji tu černou linku sem na tu vnitřní černou tušku na tu vnitřní linku oka, protože krásně to oko se jakoby opticky zase zmenší a vypadá za těma brýlema nebo za těmi brýlemi mnohem líp. Pak je tu další věc a to je zase ta řasenka, kterou můžete naopak to oko zase trošičku opticky zmenšit, ale nedělejte to tak, že byste ty řasy, které máte spodní, především ty spodní, pokud je máte delší, neličte je po celý dílce, jo? Protože někdo máte řasy skutečně velice dlouhý a vy, když vezmete řasenku a uděláte celou dílku těch řas, tak vám skončí ještě někde tady, teď si šáhám po brýle, samozřejmě ne tady, ale tady a díky tomu prostě to oko se zase ještě jednou tak zvětší, jo? Takže tady zase naopak, spíš jakoby tou řasenkou udělejte skutečně jenom ty kořínky, jo? Jenom tak jako malinko naznačte a nebo je úplně klidně vynechejte tu řasenku a spíš se vrhněte na linku nějakou pod oko, myšleno samozřejmě linku třeba stínem, tuškou nebo něčím podobným, tmavší linku, nikoliv teda bílou a smetanovou a tyhle ty světlunký tóny, ale spíš právě linku, která je maličko aspoň jakoby výraznější, třeba nějaká přírodně hnědá, jo? Nemám, jako, nemluvím tu jenom o nějakých modrých, zelených a fialových. Takže to je další možnost. A ta řasenka, jakoby vynechání ty řasenky vřele doporučuji ta řasenka skutečně vlastně, ona dělá tu úžasnou vlastnost, že to oko vlastně i bez těch brýlí krásně opticky jakoby rozsvítí, jo? Vidíte, že prostě ona vám tak jako to oko trošku jako vyzdvihne a zvětší. Zatímco prostě, když vy tu řasenku tam nedáte na to spodní oko, tak vám ho nechá takový jakoby zmenšený. A to právě zrovna pro tenhle ten případ těch plusových dioptrií je velice vhodný. U těch plusových dioptrií dále velice šetřete rozjasňovačem, to znamená jakýkoliv highlighter bych doporučila velmi, velmi, velmi jako decentně a spíš bych řekla, že bych ho vynechala. Vrhla bych se asi spíš na třeba na tvářenku, na pěknou tvářenku nějakou v matných stínech, v matných tónech a na případně třeba nějaký bronzer, ale spíš zase v matných barvách, jo? Abyste nebyli prostě moc rozzářený, protože když ten obličej je moc rozzářený, tak ty oči se zase o to víc ještě zvětší. Případně pokud rozjasňováč, tak ho spíš dávejte jenom sem jakoby na tu spánkovou část, plus jakoby malinko sem na tu lícní kost, ale nedojeďte až sem do těch vlastně na ten střed, tady jak máte tu kost, jo. Tak když už budete tady, tak zase to oko zvětšíte, takže spíš bych opravdu skončila tady někde. Klidně zajet až sem a skončila bych tady, jo. Pokud se chcete malinko jakoby rozsvítit, pak bych to volala asi touhletou formou. Samozřejmě můžete přidat i klidně trošku třeba rozjasňovače na střed brady, ale to zase už je strašně jakoby závisí na typu obličeje, takže nemůžu to tady tak jako paušalizovat. No a co jsem vynechala nebo nevynechala, pochopitelně i vy se můžete teda vrhnout na rty, to znamená odvést pozornost na rty, ale ne nějak tmavé, jo? Pozor s tím, protože vy, když zvolíte tmavou rtěnku, tak tím, jak vlastně máte plusový dioptrie a ty oči vypadají mnohem větší, tak ta tmavá rtěnka vám ty rty opticky zmenší. Což znamená, že potom vlastně vám takhle vylezou oči a takhle se vám zmenší rty. Pochopitelně, když máte rty třeba jako já, relativně si myslím veliký, tak tam je to maličko něco jiného. I tak bych ale příliš ty tmavě rtěnky nedoporučila a volala bych spíš nějaký přírodnější tóny, nějaký zase dle tónu pleti, jo, záleží teplý, studený typ, tam už potom samozřejmě je to volba dle toho typu, ale spíš přírodnější tóny, jemnější tóny, který prostě jen tak jakoby doladí to líčení. Nehledě na to, že jak jsme si říkali, po ty plusový dioptrie si skutečně můžete dovolit to líčení silnější a výraznější a potom samozřejmě už není vhodný použít ani tmavou rtěnku, obzvlášť pokud ještě máte ty brýle, takže tam opravdu hodně opatrně a spíš zvolit třeba jenom lesk, tělovou rtěnku, nějakou nude rtěnku, nebo jenom třeba čistě lesk na rty, nebo nějakou hodně světlou linkou rtěnku a spíš opravdu dát důraz na ty oči.
Tak přemýšlím, co jsem zapomněla, snad jsem nezapomněla nic. To bylo tak jakoby v kostce o tom, jakým způsobem se nalíčit pod brýle, i když jsem vám neukazovala žádný tutoriál ani nic podobného. Ale nezapomeňte na to, že záleží na obroučkách, záleží na tvaru obličeje, záleží na tom, jaký máte vlasy, záleží na tom, jaký nosíte šperky, záleží na věku, na všem záleží, jo? Takže tohle to musíte samozřejmě zohlednit. A teď nevím, jestli jsem zmínila, že po ty pusky dioptrie spíš ty matné stíny. Říkala jsem to, pokud jsem to neříkala, tak to radši řeknu. Po ty plusový dioptrie, pokud je máte silný, nemluvím to prosím vás o dioptriích 1/4, jo, to fakt jako není žádný rozdíl. Ale pokud máte silný dioptrie, tak rozhodně bych doporučila spíš tóny matný, nikoli v perleťový, stíny mám na mysli. A pokud jsou tmavý, můžou být i z perletí, ale pozor, jo, nesmí to být takový ty metalický stíny, takový ty opravdu hodně, hodně, hodně zářivý a výrazný, ale ty matný pro vás budou vždycky lepší. Můžete použít úplně do samotného vnitřního koutku, skutečně jenom sem do toho vnitřního koutku, můžete použít perletí, jenom aby to oko se maličko projasnilo, ale už ne dál, jo, ne jako v mém případě, kdy já tu perleť skutečně mám jakoby i dál na víčko a i ve spod. Tam potom bych použila rozhodně nějaký třeba tělovej stín, nebo světle růžovej, béžovej, nějaký tyhle ty smetanový tóny, ale matný tóny, který samozřejmě lichotí i teda oku, který už je třeba vrásčetý, nebo který je trošku starší. Ale o tom asi někdy jindy zase. Tak jo, tak se mějte hezky, doufám, že to bylo aspoň trošku přínosný video, aspoň maličko. Aspoň jste mě poprvé viděli v brýlích a můžete si udělat svůj názor, jestli vypadám jak brejlovec, nebo jestli to relativně jde. A to vše, mějte se krásně, těším se zase u dalšího videa. Čau! Ahoj!